je vlog. No, tak vítejte u dalšího videa. Tady s Martinem. Martina už tě viděli v prvním videu. Ty se chťapne. Vidíte. Vidíte? Je to trapa prostě. Tak nemůžeme natáčet svůj video. Tak, zeptám se vás, jestli chcete nějakou challenge, ale fakt pište do komentářů. Jo, předtím jsem se ptal a asi 50 zhlédnutí a nikdo nedal komentář. Nikdo nedal komentář. Ale taky tam byli. Za to vám komentář to udělal kočka Adam. Friedrich. Adam tady je Friedrich. Se jmenuje. Tohle jsou místní cigáni, víte? Poslouchej tady písničky. A kouřej. Vidíte ty cigára? To udělal on. Ten cigán. Doufám, že on. Že mě ten neviděl. Chápeš to, že já to tam vyříznu? A co? No tu fotku. A dám tě tam. Jo. Pečivo, chleba, štýlí rohlíky. Já jsem se nesťapnil. Počkejte, dám mu takovou lekci. Tak už jsem ho chtěl zbít, ale on utíkal, tak. Vidíte ty kanály? To udělal on. Sednul si na to a zprasklo to. Hlavně, že vidíte jeho obliče, já to zumnu. A tam dám. No tak asi se loučím z tohohle videa. Tady tohle jsme udělali my určitě. Tak čuuu.